Čau čau. Tenhle chlupatý lev si myslí, že je příliš dobrý pro všechny ostatní. A pak se v momentě, kdy máš špatnou náladu, promění v největšího mazlíka na světě. Původně vyšlechtěný v Číně jako hlídací a lovecký pes, dneska hlídá hlavně tvůj gauč a loví pohlazení na bříšku. Podívej se na ten majestátní výraz. Tváří se důstojně, nezávisle a nad věcí, dokud nevycítí, že tě něco trápí. A pak bum, z chlupatého panovníka je rázem osobní terapeut, připravený tě zachránit před světem. Trénovat čau čaua? Hodně štěstí. Bude na tebe zírat, jako bys mluvil cizí řečí. A pak si to stejně udělá po svém. Ale posaď ho do auta a najednou je to nejvěrnější spolujezdec na světě, rozvalený jak majitel silnice. A mazlení? Na plemeno, které působí, že city jsou pro obyčejné smrtelníky, se z něj při tulení stává rozstavený medvídek. Je to jako mít plišáka, který tě občas soudí za životní rozhodnutí. Čau čau je prostě mrzutý lev s emocemi dramatického puberťáka. Tvrdohlavý jak skála, ale když tě miluje, si pro něj celý jeho vesmír. Tak proč jeho majestátní tvář nevyrýt do náhrdelníku? Uvidíš, jak se tě budou lidi ptát. To je opravdový lev? Tvá čauova královská hlava, vyrytá laserem s takovou přesností, s jakou tě každý den hodnotí.